Pavel Hapal sahal při premiéře u fotbalistů Sparty po výhře, tým s novým trenérem si ve 20. kole het ligy z Karviné ale odvezl jen remízu 1-1, skóre otevřel ve 24. minutě hostující Guelor Kangharanou z dálky, v 87. minutě však vyrovnal Tomáš Wagner, vítězové poskočili v tabulce minimálně do neděle na 4. místo před Liberec, který má stejně bodů a zápas k dobru, podrobnosti PRIPRAVUJEME domácí P. Junk, Čolic, Drexa, Hošek, Eisman, C. Panák, Janečka 70. Weber, Volter, 65. Schisler, Budínský, Kalabiška, 54. Linger, Wagner, Hosté, Nita, Zahustel, Hovorka, Ňamojnu, M. Friedek, Kulhánek, Stanciu, Kanga, Vkadlec, Benchheim, 74. Batajelu, Lafata, C. 63. Juliš, náhradníci domácí, Krnáč, Schisler, Linger, Šulek, Weber, Ramirez, Letic Hosté, Byčík, Kadlec, Ristik, Plavšic, Mavuba, Juliš, Batajelu karty domácí, Budínský, Panák Hosté, M. Frýdek rozhodčí Franěk, Arnošt, Dressler stadion, Městský stadion Karviná, Karviná návštěva 4833 diváků Karviná, Sparta, Posta tvrdě sundal Drexu, ten zůstal bezvládně ležet na zemi, video i Sport TV neplatícím uživatelům se videa zpřístupní následující den. Karviná, Sparta, Wagner šokoval Spartu, obešel Nitu a vyrovnal na 1-1 video i Sport TV Karviná, Sparta, Juliš se řítil do šance, parádním zákrokem ho na poslední chvíli zastavil Hošek video i Sport TV Karviná, Sparta, Benchheim vypálil z dálky, o kousek minul šibenici video i Sport TV Karviná, Sparta, Budínský vypálil k bližší tyči, Nita vyrazil video i Sport TV Karviná, Sparta, Kulhánek se srazil s kostou, ten musel v krvi opustit hřiště video i Sport TV neplatícím uživatelům se videa zpřístupní následující den. Karviná, Sparta, Kalabiška hlavičkoval nebezpečně o zem, balón skočil nad břevno video i Sport TV Karviná, Sparta, Kanga vypálil z dálky a prostřelil Lejanga, Sparta vede 1-0 video i Sport TV Karviná, Sparta, Lejang vytáhl Stanciu v přímý volný kop těsně nad břevno neplatícím uživatelům se videa zpřístupní následující den. Karviná, Sparta, Kadlecovu střelu z dálky Lejang skrotil video i Sport TV Karviná, Sparta, Volter střihl nůžkami před vápnem, Nita střelu chytil video i Sport TV.